Mění na trati Rally Příbram, prostě, že s odpuštěním kašle na české diváky. Rally San Remo, na které bude startovat v barvách továrního týmu Škoda Motorsport, se totiž pojede až za 3 týdny a tak prý nebyl důvod, proč by Kresta a Tománek měli na Příbrami chybět. Naše soutěže mají obrovské divácké zázemí, což je především odrazem jejich velmi vysoké kvality. Ale sport, jako je rally, se nejezdí jen pro publikum. Ostatně zatím se tu většinou ani neplatí žádné vstupné. Takže je pouze na divácích, zda se spokojí s pouhými 7 vozy kategorie World Rally Car. Kresta s Tománkem totiž dobře věděli, proč účast mistrovství republiky i hned po obhájení titulu ukončit. To hlavní jsou peníze. Tady není důvod ke kritice, ale naopak si myslím, že Krestovi sponzoři jsou mimořádně velkorysí, když umožňují a z části i platí tomuto mladému jezdci start mimo naši republiku, tedy zónu svých obchodních zájmů. Jestliže už Kresta a Tománek dosáhli takové kvality, že je vedení týmu Škoda Motorsport nasazuje do mistrovství světa, je to úspěch podobný Engeho startu ve Formuli 1. A tady, páni rozlobení fanoušci, prostě jde všechno ostatní stranou. To je šance, kterou není možné promarnit. A tak si místo brblání zkuste raději spočítat, kolik zemí má dnes svého jezdce v obou nejdůležitějších automobilových disciplínách, tedy Formuli 1 a mistrovství světa soutěžák. A když vám vyjde, že kromě Finska jsou to už jen opravdu velké státy s nesrovnatelně větším počtem obyvatel i ekonomickým zázemím, než má Česká republika, tak snad uznáte, že máme daleko více důvodů být spíše hrdí než naštvaní. A Rally Příbram? Ta Krestovou neúčastí příliš neutrpěla, protože otevřený souboj o stříbro a bronz, to závěru mistrovství republiky, dává podobu napínavé detektivky s otevřeným koncem. Mostecký autodrom hostil už finálový... Předposlední dějství historicky snad nejkvalitnějšího mistrovství České republiky v automobilových rally hostila Příbram. I toto město má v dějinách našich soutěží své místo. Zdejší rally se konala už po 23. Pro celkem 93 posádek bylo připraveno 16 rychlostních zkoušek o celkové délce přes 186 km. Bylo to tedy typicky česky kompaktní trať, kde ostré testy tvoří více než polovinu celkové kilometráže. Pořadatelé, které dlouho strašili vzpomínky na loňské zahlcení silnice mezi Příbramí a Hořovicemi, se letos snažili postavit itinerář tak, aby vyhověli soutěžícím posádkám i divákům. Díky počasí asi bylo nakonec spokojenější publikum, protože mokro silně zkomplikovalo krátké úseky šotoliny, které prokládaly většinou asfaltové silnice a cesty. Najít však v současné české krajině čistě asfaltové vložky a dodržet přitom maximální povolený rychlostní průměr 130 km za hodinu, to je nadlidský úkol. Takže k našim specifikům už zřetelně patří úseky vedené tak říkajíc za humny mnoha vesnic a čeští soutěžáci musí jezdit velice takticky. Přesně volit místa, kde zmáčknout plynový pedál až k podlaze, a kde naopak kus trati prodat, tedy jet spíše opatrně, bez nebezpečí havárie nebo defektu. Takové trati ještě násobí přednosti 4-kolek, především vozu specifikace VRC, ale také 2-litrových Aček. Proto, ale také díky systému budování, kde je hodnoceno jen 10 nejlepších posádek, se mezi dosud 22 jezdci, kteří figurují v tabulce absolutní klasifikace, udrželi jen 4 jezdci skupiny N, a to Jandík, Arazim, Štajf a Tošovský. A mezi elitou byla před startem Rally Příbram jediná Formule 2, a to Peugeot 306 Maxi, Štolfi a Singra. To je situace, která nemá v dalších evropských národních šampionátech obdoby. Velmi výrazně se tedy oddělily souboje o body v mistrovských kategoriích Formule 2, skupiny N a absolutní klasifikace. Protože mezi Enky do cíle nedojeli Klokočka se Schovánkem, má už po starostech Tošovský. V konečné tabulce mistrovství republiky skončí 3. A to přesto, že spolu s Krečmanem také neuspěli. Zradila je totiž převodovka jejich Mitsubishi Lancer. Poprvé ve své dost problémové sezóně se na stupně vítězů dostala inženýrská dvojice Tuček-Pricel. Po vyrovnaném výkonu skončili 3., ale s dost výrazným časovým odstupem za jezdci, kteří
tvrdě bojují o mistrovský titul. Dvojice Jandík Chrástecký se startujním číslem 10 a obhájci prvenství Arazim s Gálem s 11 se takto o vteřinky i body perou už od první soutěže. Oba týmy mají po 3 vítězstvích, 3 druhých místech a 1 výpadku. Takže ten, kdo vyhraje závěrečnou horáckou rally, bude mistrem. Dlouho to vypadalo, že by si Jandík mohl svoji pozici vylepšit vítězstvím na rally Příbram. Po rychlé sobotní etapě vedl o skoro 10 vteřin. Ale nedělní ranní déšť přinesl více štěstí Arazimovi, který se brzy dostal do vedení a pak už udržel náskok kolem 5 vteřin. O mistrovském titulu se však bude rozhodovat až na Vysočině. A bude to hodně napínavé, o to napínavější, že část soutěže se tam pojede v terénech, které dnešní generace soutěžáků prakticky nezná. Suverény v Formuli 2 byly Stolfa a Singer s Peugeotem 306 Maxi, kteří na členité trati dlouho drželi krok i se 4. Nakonec však riskantní bod o body do absolutní klasifikace přece jenom vzdali a spokojili se s tím, že po vítězství ve své divizi jsou už jen krůček od mistrovského titulu. Víceméně jen teoreticky je mohou ohrozit Peták a Benešová s menším Peugeotem 106 Maxi. Ti jeli velice rozumně a druhé místo je maximem jejich možností. Nejhůře druzí už také skončí v pořadí mistrovství republiky. O 3. pozici dlouho a tvrdě bojovali 2 posádky vozů Škoda Octavia. Vítěz Octavia Kapu Kopecký se spolujezdcem Bodehnalem už měli největší úspěch ve své krátké soutěžářské kariéře na dosah ruky, ale po 14. rychlostní zkoušce museli vzdát, protože jim prasklo spojkové ložisko. To bylo v době, kdy vedli o 3/4 minuty nad Kneislem a Černohorským. Těm se nakonec podařilo svůj agresivní, divácky zajímavý jezdecký styl dotáhnout až do cíle a mohou se těšit z bronzových medailí ve Formuli 2. Stolfa už má své skoro jisté, ale už 2 letos nedojel a tak se bude moci smát až v cíli na Třebíčském náměstí. Pozornost většiny odborníků i diváků je však soustředěna na absolutní klasifikaci. Mistrovský titul už obhájili Kresta a Tománek a o stříbro by Pecha a Uhla mohl připravit jen hodně pokažený závěr sezony. Velká tlačenice však nastala v boji o mistrovský bronz. Ze 3. pozice nastupoval na své domácí trati Triner, který jezdí s Hůkou a Octavii VRC. Emil měl na svém kontě vítězství v Českém Krumlově a 2. místo na Bohemii. V dalších soutěžích neuspěl, takže další výpadek si dovolit nemohl. O 8 bodů zpět byli Trojan a Vodička s Toyotou Čilika GT4. Ti vynikají spolehlivostí, ale jejich starší auto skupiny A už na VRCčka těžko může stačit. 4. místa na Šumavě a Valašské rally to asi bylo jejich maximum. Nezbývá jim tedy než jet, co to dá, ale zároveň čekat, zda někdo z rychlejších soupeřů nevypadne. V podobné situaci byli i pátí v pořadí Sibera a Jirátko. Zní to možná poněkud divoce, ale ani Škoda Octavia VRC Evo 1 už dnes nestíhá. Sibera jako jediný z bodujících jezdců ještě ani jednou nevypadl. Své zkušenosti uplatnil na nejtěžších soutěžích, tedy Šumavě a Barum Rally, kde obsadil 5. místa. 4. byl v Českém Krumlově, ale ani to zřejmě na medaili stačit nebude. Na 3. místo naopak mysleli Hrdinka a Gross. Ti sice nemají starost o národní prioritu pro příští rok, protože směřují k mistrovskému titulu v rally sprintech a ten by měl být oceněn prioritou FIAB, ale jejich nové nářadí, tedy Subaru Impreza VRC ročník 2000, je staví do role nejvýznamnějších soupeřů Pechova Lexusu či Triboldova Focusu. To tedy byla přehlídka uchazečů o mistrovské medaile. Ale stejná tlačenice je kolem 15. místa.
Tam je totiž hranice národní priority pro rok 2002 a pouze ta zaručí výhodné startovní pořadí i v příštím mistrovství. Tak se podívejme, jak se situace v předposlední soutěži letošního šampionátu vyvíjela. Své šance na body už na trati druhé rychlostní zkoušky pohřbili Berger a Křeček. Manželé Chvojkovi se dlouho pohybovali na hranici bodované desítky, ale v neděli, časně ráno, bohužel havarovali. Naopak si velice výrazně polepšili Tomáš Vojtěch a Štěpán Palivec. Přitom měli na mále už před startem, protože za havárii v seznamovacích jízdách jim hrozilo vyloučení. Nakonec to spravila peněžitá sankce a Tomáš si zřejmě řekl, že problémů už bylo dost a zejména v sobotu na suchu předvedl svůj zatím asi nejlepší výkon. V průběhu soutěže nakoukl až na šesté místo, ale nedlouho před cílem se přece jenom potkal s kandelábrem. I osmé místo jej však dostalo do dobré výchozí pozice v boji o národní prioritu. Čtvrté místo doslova katapultovalo Trajbolda a Zelinku z podpalubí tabulky na dosah k elitní desítce. Což by mohlo znamenat, že to pilot se svým novým vozem Ford Focus VRC už doopravdy umí. Tak to se ještě určitě nedá říct, ale jako dneska na té druhé vložce jsme udělali velký kicks, tam jsme teda na ruční, nám to třikrát cíplo a nechali jsme nám asi půl minuty, tak pak jsem se začal trošku jako snažit a už jsme v podstatě žádnou chybu neudělali, jeli jsme docela slušný časy, ale říkám, na té vodě už to docela šlo a na tom suchu ještě mám velký rezervy, no, to včera jako jsme se zrychlovali hodně pomalu, když ke konci už to taky bylo lepší, takže zatím se určitě nedá říct, že bych s tím uměl, ale jsme od té Barumky zase hodně vepředu, no. Cílem poslední domácí soutěže tedy bude národní priorita. No tak po té ostudě, co byla celý rok, tak by to chtělo teď dohnat. No. Devátá a desátá pozice v absolutní klasifikaci patřila enkařům Arazimovi a Jandíkovi, osmý byl už zmíněný Vojtěch a zbývající místa mezi elitou získali papíroví favority. Tradičně nejlepší mimo vozy specifikace VRC byly Trojan a Vodička. V sobotu měli problémy s pneumatikami a navíc Karla popudilo, že ho poráží Vojtěch se stejným vozem, tedy Toyotou Celica GT4. Čtyři RZ-y před koncem se však dostal na konečnou sedmou příčku. Různorodý povrch trati seděl zkušeným matadorům Siberovi a Jirátkovi. Ti ještě pamatují doby, kdy rally vedli cestou necestou a nebýt velmi nepříjemného defektu na dlouhé desáté zkoušce, mohli skončit ještě lépe než na šestém místě. Ale Škoda Octavia VRC Evo 1 už dnes není úplně špičkové nářadí a pocítil to i Triné. Spolu s Hulkou se po celou rally prali o třetí a čtvrté místo, aby až v samotném finiši těsně podlehli Trajboldovi a skončili pátí. Složité to měli pech a uhel. Motor jejich Toyota Corolla VRC nedával ideální výkon a tak z plánovaného souboje o vítězství s Hrdinkou zůstala jen snaha dostat auto co nejlépe do cíle. V sobotu na suchu to stačilo jen na čtvrté místo, ale závodění v té nedělní slotě už tolik koní nepotřebovalo a pech se posunul na třetí pozici. Od začátku až do konce jeli druzí Italové Datti a Chiapponi s vozem Ford Focus VRC. 25-letý Emanuele Datti se u nás VRCčkem učí a jde mu to náramně. Proti Barum Rally se opět výkonnostně posunul a je dobré, jak našim mladíkům připomíná, že rallyoví talenti se nerodí jen v České republice. Se svým novým autem splnili roli favoritů Hrdinka a Gross, ale rally Příbram pro ně nebyla procházkou růžovým sadem. Tomáši, tak tobě se původně trať této rally hrubě nelíbila, ale dopadlo to všechno velice dobře, vaše posádka vyhrála, ještě pořád se to zlobíš? No samozřejmě, tohle to nebylo a řeknu,
rally stavěna na tady tyhle ty nízký auta, to znamená vlastně celý přední spolier máme zničený kvůli tomu, prostě jaký tady byly díry a jakýma, bych řekl, polníma cestama nás vedly. Jo, takže trať se mi nelíbila, jako prostě já jsem toho za svůj, jakoby, svoji kariéru v rally moc nenajezdil, ale tohle to asi byla nejhorší trať, co jsem zažil. Nicméně vítězství otevřelo cestu dokonce až ke druhému místu v celkovém pořadí mistrovství republiky. Takže jak se budete chystat na Třebíč? Já řeknu na rovinu, to nemám vůbec počítaný. Já vím, že vlastně prakticky, když my budeme jezdit první a Emil za námi, tak bychom měli být třetí, takže to druhé místo nevím, jak to je. No, takže každopádně jsme rádi, že jsme vyhráli hned první závod velký vlastně s tímhletím novým autem. I když teda řeknu na rovinu, to auto fungovalo jenom první 3 RZ-ty a od té doby prostě s tím máme problémy. Jo. To znamená, další 3 RZ-ty nám vynechával motor, to zjistili, že to je v závislosti na elektronice řazení z převodovky, tak jsme od další, od vlastně 6 RZ-ty už jeli vlastně vyloženě manuální režim, takže jsem musel mačkat spojku, ubírat plyn a brzdit pravou nohou. No a potom vlastně na ty 10 jsme měli obrovský problém na ty jedné kose. Se nám vlastně diferenciály blokovali, to znamená, že jsem zatáhl ruční brzdu, tak mě zasekli se všechny 4 kola, no, tak jsem tam zůstali stát, měl jsem tam nějaké nedobržení a dneska ráno to začalo to stejný a naštěstí se to podařilo tomu mechanikovi před vlastně těma dalšíma sériema opravit, to znamená, že už nás jenom zlobila ta ruční brzda, že aspoň diferenciály šly, takže já jsem rád, že vůbec se to auto dotáhlo do cíle, jo. To znamená, nejsem spokojený teďka momentálně s technikou. Hrdinkovi problémy vrcholily po 12. rychlostní zkoušce, kdy mu zůstalo jen 6,5 vteřiny náskoku na Datiho. Ostrý finish však přinesl jasné vítězství o skoro 0,5 minuty. Pro tabulku soutěže to znamená důležitou změnu. Hrdinka a Gross jsou poprvé na medailové pozici a navíc nutí Pecha jet i poslední soutěž naplno. Kdyby totiž Hrdinka zopakoval své vítězství s Příbrami a Pech nebodoval, dostali by se Hrdinka a Gross až na stříbrnou příčku závěrečné tabulky. Své šance na medaili se ještě určitě nevzdá ani trenér, takže horácká rally, kterou koncem října nejspíše vyšperkuje i drsné podzimní počasí, má o napětí předem postaráno. 93 vozidel. Technická přejímka probíhala.